jedna odborná asociace v Británii zjistila, jaký mají marketingový stereotyp v reklamách dopad na stereotypy, které mají v reklamách obecně. Kdy se vlastně řešilo to, že náš mužek se zaměstná tím, že se říká, já neuvěřím tyhle reklamy na prostě prášek na praní nebo na prostě hnutí nádobí. A už se jako nestíhá soustředit na to, že nedobrazujeme nějakou stereotypní věc, kterou máma mé nádobí a ten otec tam vůbec není přítomný, že jsou to ještě stejný, ale je to vlastně něco, co je nějakým způsobem změřený a vystoumaný, že to tyhle ty dopady má a protože to může mít docela negativní vlastně. A další věc jsou takové věci, jako tamhle Christopher Wiley, který vlastně to je ten whistleblower, který odmalil Cambridge Analytica, získává vlastně pro Facebook personalizovaný individuální data, vlastně tím ovlivňovala volby ve Spojených státech, Británii, vlastně kvůli spolu s Brexitem a taky vlastně docela dokázal na těch datech z Facebooku, jak bych mi říká, že podle takovou věc je to třeba etnický čin některých zemí, takže zase to je nástroj, ale prostě to, jak ho mám, může být dost nějaký dobře. No, můžeme vás, pardon, že nás přeruším, ale byste se prosím vlastně jako druhý. Jo, takže je špatně zpěřil, pardon. V pořádku to prostě může být pěkně pověd. Jasně, jasně, zkuste to mluvit. Takový je lepší, jo, je to takhle lepší. Pak tady mám takový čestný trochu sedlácný příklad toho, že prostě když si někdo myslí, že když pozve osobnost typu Jiří Kajínek, že mu to nějak pomůže a přijdou lidi, tak to klidně udělá a no, staleka se nemusím to prostě jedině, že se zkouší. Takže prostě ten marketing není určitě něco, u čeho bych se já jako člověk, který s tím živý, zlobila, že to někdo bude negativně. Já jsem asi tak, což to nás říkám, co bych se mají mohla určitě o tom musím dívat. Ale zároveň je to prostě něco, v čem se uživit dá a třeba propagovat je i hezký a pozitivní věci, které mají na světě svoje místě, takže jsem tady. Musíme to bude vstoupat. Co to nepřevná, že jste by nepochopně, jste pochopně. Takže to já jsem vlastně chtěla vlastně nějak probrat, nemůžu tady tam přijde mikrofon. Pardon, já jsem dlouho zvejště, to se tam nevědí. Chtěla jsem se podívat na to, jak se prostě marketingová strategie správně dělá. Protože si myslím, že je to fakt něco, co spousta lidí se do marketingu dostali z jiné strany, jako já. A fakt třeba vždy dlouho zjišťuje, jak by vlastně měla postupovat, aby ty věci, které jste vymyšlel, byly efektivní. A už když si propagujete prášky na praní, anebo nevím, malý alkoholní divadlo. Takže se chcem podívat dneska na diagnózu, což znamená vlastně nějaký výzkum, segmentaci trhu a nějaký cílení na strategii, to znamená, jak nějakým způsobem pozicionovat to, co chcem těm lidem ukázat, prodat nebo je nechat přečíst. Taky trošičku na nějaký jako cen a sled, protože tam byla i konkrétní otázka. Taktiky, což je taková ta věc, na kterou se nejčastě z toho lidi ptají, jakože jako mají nějakou kampaň, to úplně probíhat nebudeme, protože si myslím, že je to jinak pro vás relativně nerelevantní a druhá, že by to nám hodilo všechno v času. Potom, že se koupí přímo na tu značku, jak to vlastně funguje na knižním trhu, co se dá považovat za značky v rámci třeba českého knižního trhu, jak fungují nějaký kódy značky, což je moje oblíbený téma. A potom vlastně jsem se snažila zhrnout vaše dotazy do nějakých témat. Takže jedno z toho je to, jak vlastně vybírají na co radele funkci a tak dále někdy budou propagovat. Jakým způsobem potom hledají takzvaný recommendation model, to znamená, jak vlastně budeme ukázat, jaká kniha by se jim mohla, když se jim byla nějaká konkrétní kniha. Potom mám tam nějaký příklady toho, jak třeba nějaký pilíře strategie nebo i těch taktik fungují přímo v knihovotu, protože je to firma s velkým marketingovým rozpočtem a myslím si, že to může být zajímavý se na to podívat. A potom tam mám separé téma influencingu dětských knih a na závěr nějaký nápady na to, jak se postavit tomu, že čtení je taková věc, která je dost anti-glitchovitá, anti-prostě klipovitá, 15-stěžinový nebo 90-stěžinový při nejlepším videa, se k němu vlastně moc nehodí, ale prostě je to svět, jakým fungujem a co se si teda dá dělat. Tak. Co se týče marketingové strategie, tak já to téma dost ráda probírám právě proto, že vám se může strašně snadno stát, že třeba si řeknete, tak já prostě potřebuju
potřebuju nějakou práci, která bude nějak zaplacená, přihlásíte se někam do marketingového oddělení a protože jste prostě mladý, tak první otázka, která přijde, tak bude něco ve stylu a neměli bychom si založit TikTok. A to jako stává to opravdu i ve strašně zkušených a jakoby dobrých firmách, který by prostě měli vědět, že tato otázka nemůže přijít jen tak uniknout a že by měli jako vědět, proč to třeba chtějí dělat. A většinou to chtějí dělat ty ředitelé, prostě padesátníci, protože to slyšeli třeba od dětí a vědí, že tam jsou jakože všichni a on to nemusí být úplně špatný důvod, ale je vždycky lepší se než podívat, teda jakoby vlastně chcete tím jako dosáhnout takovou nějakou jako odpovědí na tu otázku a všechno by to mělo začít tím, že uděláte takzvanou jakoby market orientation, což nemusí se zdaleka dít jenom v prostředí toho, kdy opravdu jako mapujete nějaký celý trh nebo řešíte něco, co na tom trhu ještě nebylo, ale když se prostě podíváte na to, co to zákaznictvo nebo čtenářstvo řeší, co se mu může jako líbit, jaký má problémy, postoje a tak dále. A u toho by to mělo vlastně všechno začít. Ta diagnostická část tímhle tím všetčím začíná, to jsou dvě zkumy, na kterých se široko podíváme. Je to jako úplně získávání dat o tom, kdo ty knihy teda vlastně jako bude číst a kupovat. Potom se dělá segmentace toho daného čitu, což vlastně je takový tvoření jakoby mapy těch lidí, kteří by si mohli v nějaký moment knihu chtít koupit, kdy se vlastně řeší, jaký tam jsou skupiny, které nejsou jako sobě podobní a odlišní od všech ostatních. Potom se mrkne na to, jak se vlastně cílí, to znamená, na koho se chcete s nějakým třeba chytrém literatury zaměřit a jestli jsou teda knihy jako pro všechny a jak může tohleto jako egalitářský heslo vám to zkomplikovat v strategii. A potom na to, jak se vlastně vytváří to, když si chcete říct, tak kdo já jako jsem, co těm lidem jako budu říkat, aby si mysleli, že mají knižky chci koupit. Tohle je strašně moje oblíbené heslo. Já jsem bohužel nenašla žádnou starší knihu z prostoru. Oni dřív používali v marketingu heslo dobré knihy se obejdou i bez čtenářů. Což mě přišlo jako strašně, možná by to bylo takové jako literárně vědní diskuzi, jestli teda autoři a autorky píšou z nějakých vnitřních pohnutek, ale je jedno, kdo to čte. Ale já si trochu myslím, že je symptomatický, že prostor to přestal používat, když začali vydávat Aleše Palana a Lenu Ferrante a vlastně se z toho stali hrozný bestsellery. A oni asi trochu víc začali řešit, že když teda jako jsou k něčemu dobrý, protože vlastně vám přinese ten zisk, ale potom třeba můžete vydávat víc knih. Nebo si je to postavit druhý barák, ale to si myslím, že v knihách někdy dělat, protože takový zisk to nepřináší. A měla se jako zaměřit na to, že bez těch čtenářek se tam neobejdeme a že chceme se zajímat, co dělají, tak si myslím, že je strašně důležitý. Důležitý je se vždycky zeptat, jak se liší to, co chci já, od toho, co chce to zákaznictvo, což nemít zbyt jenom, aby to chtěli levně, já to potřebuji opravdu draze, když jsou to další věcí. Je důležitý podívat se na to, jak já můžu vlastně zjistit jakýkoliv data pro to, co ty lidi jsou tak, co si myslí, co čtou, kam chodí, co je prostě osloví. Pravidelně zaznívá na jakýchkoliv jako marketingových poradách takový to, že váš šéf nebo šéfová, ale můžete prostě tady častěji, udělá takový to, jakoby, tak já se teďka vyžiju do toho, že jsem jim 17-letá holka a chci si koupit nějaký young adult. A to já musím chvíc chlout hlavou do stavu, protože je dost dat, třeba těch můžou jít zeptat, že jo, teď jako čtenáře, a nemusí se do nikoho vyžívat. A bohužel to je pak jako taková věc, která se dělá pořád dokola. A je to škoda. No a vlastně to, že my se teda chceme jako zaměřit na to, aby jsme zjistili, jaký ty čtenáři a čtenářky jsou, tak je fakt o tom, že my jdeme a nechceme samozřejmě psát knihy podle toho, co chtějí lidi číst, to si myslím, že je už zase extrém, ale chceme třeba když máme nějaký portfolio knih a chtěli bychom jako zjistit, co třeba ty lidi by potřebovali slyšet, aby jim došlo, že si to mají přečíst. A to je prostě to zaměření na toho zákazníka, respektive na ten jakoby trh. Dá se potom zaměřovat na produkt, to je takový sebestředný, dělají tam třeba technologické firmy, že vám prostě říká, že ta jejich věc je skvělá, nejlepší a tak dál. Nebo se dá zaměřit na vyloženě jakoby prodej, to znamená, že třeba některý nakladatelství asi ne, ale některé firmy nemají marketingové oddělení, mají jenom prodejní oddělení, když se jenom řeší nějakou propagaci slev a tak různě. A nebo se dá zaměřit na reklamu a to je potom přesně to, že vy vlastně se úplně nezamýšlíte nad tím, komu to jdete ukázat, proč, jakým lidem ne a s jakou zprávou, ale vlastně jenom musíte při komunikaci jako takovou. Ono to může fungovat, když máte jako super intuici, ale je to trošku jako nezčas.
No a proč je důležité se zajímat o to, co ty lidi teda vlastně si myslí a jak jedno je a tak dál. A to jsou takový vychýlený grafy, kdy vlastně tady tenhle ten barevný graf na levé straně vidíte procenta, ve kterých používají marketéři a marketérky tu danou sociální síť. On je to starý graf, já nevím, jestli se nepředpustí vůbec takhle, existuje, není vůbec samozřejmě TikTok. Na pravé straně ta červená, ten červený rámeček je, kolik procent marketéři myslí, že populace to používá a ta růžová je, kolik to reálně používá. Takže to jsou prostě nějaké ty momenty, kdy člověk si řekne, nevím, prostě jasně, všichni jsou prostě na Instagramu, pojďme dát všechno na Instagram, není to pravda, nebo si naopak řeknete, televize už dneska nemá smysl a naopak jako, že smysl má, protože nejvíc zvedá efektivitu marketingu, je samozřejmě strašně drahá. Kromě toho, že na české televizi se dá udělat sponzoring poštu, který je poměrně levný a tam se občas objeví nějaký konkrétní kus nějakého nakladatelství, protože to je něco mnohem levnějšího než televizní reklama a má to super efekt. To samý vlastně tady jsou potom slovenský, že na Slovensku jeden marketér, který je tím tématem posedlej, takže by mě jakoby takhle měří, jak na Slovensku vlastně si lidi myslí, že se lidi ve sociální sítě v marketingu a jak je lidi reálně používají. Ten Instagram mi přijde jako nejvegračnější případ. Protože si myslím, že v TikToku se stalo něco obráceného, že hrozně dlouho si lidi mysleli, že tam jsou fakt jenom extrémně mladí lidi. A pak se vlastně ukázalo, že to není tak úplně pravda, že je to trochu jak s tím jak ideál, že to vlastně hrozně jako se převaluje až někam před 30 ke 40. Ale je prostě důležitý se vždycky jako podívat na to, co teda je ta realita. Když chcete získat nějaký data k tomu, abyste tu strategii dělali správně, tak v českým knižním trhu máte relativně omezené možnosti, pokud chcete vycházet z něčeho, co už existuje. Protože svaz českých knihkupců a nakladatelů, který vydává tuhle tu zprávu, viděli jste všichni tuhle tu zprávu už někdy? Jo? Jo? To je vlastně zpráva toho svazu, takže nejde o to, že oni by přinášeli nějaký data pro trh, ale zároveň je to jeden z mála zdrojů, který se vůbec dá použít, když chcete tomu trhu nějak rozumět. Tohle je třeba jako příklad toho, z jakých jazyků vychází překlady. Kdybyste se podle toho chtěli nějak řídit nebo si to vzít jako informatu, tak například můžete řešit, jestli vydáváte něco méně nebo víc neobvyklého, nebo jestli třeba knihku, pak se bude snadno umět se čím propojit a propagovat to jako nevím, trend japonský literatury nebo něco. Nicméně těch použitelných dat je relativně málo. Taky se dělá pravidelně, tuším jednou za 5 let, tak je průzkum Národní knihovny, který se už mnohem víc zaměřuje na chování a postoje toho, jak to lidi čtou a kupují knihy. Všechno je to dohrání na internetu a tu prezentaci dostanete, takže se na tím popisla. A vlastně to už je něco, kde takový ty trendy, který občas někdo řekne tak jako od boku, tak jsou relativně prověřený. Třeba tady ten citát o tom, že mladší generace čte málo. Já vždycky říkám, to není pravda, ale ten průzkum dokáže, že to pravda jakoby je, že vlastně čtenářů ubývá v čase, což nemusí znamenat nic o morálním úpadku společnosti, ale nic je to něco, co jako je zdržený. A tenhle ten konkrétní, ten poslední vlastně lidský průzkum taky zaměřoval na to, jak lidi získávají, jak získávají oni informace, nebo třeba na to, s čím ty se mě spojují. Ten to bylo hodně takový jako o tom, jaký to vyvolává asociace, co to začíná. Můžu si nějaký proměny, který se tečí každý ten cyklus a někdy se přidají vždycky jako nový. Takže emoce spojené s editením, jestli prostě lidi to víc spojují s knihou, nebo s digitálně, nebo novinama, jaký instituce si s tím asociují, domov je taková pěkná instituce. A prostě už je to něco, u čeho si můžete říct, aha, tak lidi to berou to by takhle, lidi berou knihy jako získávání informací, já vlastně propaguju spíš beletry, protože tak nějak jako intuitivně si myslím, že věci, které jsou odpočinkový, tak jako jsou pro ty lidi důležitější, nebo možná nevím. Takže to zase to teda použít jako zdroj. Toto část práva se všechno obsahuje, tak jsou největší vydavatelé podle počtu vydaných titulů, což zase může třeba být nějakým způsobem informativní pro vás, když se chcete zorientovat v tom trhu, třeba máte nějaký svůj projekt a potřebujete spolupracovat na to s ním a tak dál. Mě tady vždycky opravdu překvapí, že host je 9. a pořád to tak trochu bereme ty malé nakladatele a třeba tam může mít sám, když je to vlastně takhle hodně obrovský. Jinak samozřejmě na začátku pak ten Albatros v Marianne Mograda
k tomu se ještě trochu dostaneme, jak to potom funguje, když tyhle ty subjekty chtějí vystupovat jako značka nebo jako značky, protože jsou prostě hrozně zlatý a významný. A není to pro ně jenom výhodnosti. Potom tam najdete nějaké přehledy o e-knihách, které jsou paradoxně asi úplně nejpřesnější, protože Palm knihy, kde já jsem působila, tak vlastně dodávají informace do toho vždy zprávy. A Palm knihy mají tak velkou část toho e-knižního trhu, že se ty data vlastně mají prezentovat jako reprezentativní, protože už by asi s těma jako procentníma údajema a nějakým třeba jako topkou těch knih nic neholo, protože distribuují těch knih tolik. Dělají taky e-bookšky, a tak dále. Takže to je něco, co je vlastně paradoxně informativnější než nějaká další část zprávy, která je spíš o činnosti. Ještě než teda přijdeme k signatici, vy samozřejmě můžete získávat data strašnou spoustu způsobů. Je důležité se vždycky uvědomit. Když chcete třeba udělat nějaký dotazník, to může být pro mě za mě jako na Instagramu, nebo si může být můj dotazník. Tak dobrý je vždycky si říct, co vám chybí za informaci k tomu, co se chystáte dělat a jaký teda jdete zjistit. A potom si říct, jaký cílo se jste vlastně ten dotazník nebo jakoukoliv formu sbírání informací ukázali. Protože jedna věc jsou nějaký reprezentativní šetření, který samozřejmě jsou nějaký peníze, to se tady orgán dá, a který jsou reprezentativní, to znamená, že obsahují nějakých jako nějaký procento populace v nějakém rozložení, demokratickým a tak dále. A něco jiného potom je, když třeba už máte nějaký jiný nakladatelský projekt nebo celý způsob a budete se ptát lidí, na který máte nějaký kontakt. A jediný, co je prostě potřeba, je uvědomit, kde jste to vzali a kdo vám je dal, kdo vám jako odpověděl a neplíst si potom názor nějakého celého prostě reprezentativního obrázku trhu od toho, co třeba už jako říkají vaši fanoušci. Já teď si jenom píhnu tu a my se zadržujeme. Je třeba strašně legrační vědět, že když chcete prezentovat něco, co jste udělali jako Google formulář, jako výzkum, tak komerční médiích vám to projde, ale třeba v veřejném právě médiích to nesmíte říkat výzkum. Protože prostě to, že jste rozeslali někomu Google formulář, prostě není výzkum a on se drží nějakou tu kvalitu a vy můžete přijít to vmínit, ale prostě se nesmí jmenovat jako výzkum, protože prostě netějí mást veřejnost tím, že vy byste řekli v našem případě 60% lidí nakupuje jako z druhý úřad. 60% lidí, kteří to potřebují mít vstavit, že kteří na to pomohli, protože vlastně je potřeba pak trošičku být prostě dovědomí na to, s těma datama pracovat, ale se spokojený v tom, aby jsme si úplně lakovali, aby to bylo. No, segmentace, to je taková pěkná věc, ve které vy si vlastně podíváte na tady ten trek a zkusíte vidět, jak by se to rozdělit, abyste uměli zacílit to, co chcete dělat. To znamená, že vy vytváříte nějakou jako mapu, kterou byste mohli vy a kdokoliv jiný v tom oboru vytvořit úplně stejnou. Že vlastně mapujete to, jak to bude to odnout. Tohle je takový příklad toho, kdy se vlastně marketéři z toho projektu dokvalitní snažili nabourat stereotyp v tom, že mileniálové jsou segment. Že vlastně jako můžete udělat něco tak jednoduchého, jako říct, aha, lidi narození od tohoto do tohoto roku mají spoustu věcí společných, ale spoustu věcí se liší od všech ostatních lidí. A oni se vlastně ten na tom se ptali na nějaký společenský postoje, protože jsou nějaký konzervativci, kreativci a tak dále. A vlastně zjistili, že to rozložení v této věkové kohortě je úplně stejně jako rozházený jako v každý jiný. Takže je důležité si neříct třeba, mě zajímají fanoušci fantazy, protože čemu vám to jako je dobře, že maximálně mohli jako ten. Oslovovat lidi, kteří už si nějakou fantazi koupili, ale říct si, jako, kdo ty lidi jsou, jaký jsou, co si myslí, co čtou, jaký weby sledují a tak dále. Aby se nestali do pasti toho, že máte nějaký jako čistě demokratický třeba cíl. Ono tomu strašně láká, to je strašná spousta, strašně od někoho máte, jak můžete volat přes metu, přes Facebook a přes Instagram a tam samozřejmě první, co vám to nabídne, tak je prostě, jestli to bude v Brně nebo v Praze a jaký je věkový rozpět. Eventuálně ještě příjemně, takže to tomu svádí, ale málo kdy to je dobrý podklad pro tu strategii. Se segmentací se vlastně pracuje i právě v takových těch všech příkladech, jak byla ta Cambridge Analytica, to teda už není jako, že není jako spojení s nima vyloženě, ale když se tohle dělá politická segmentace pro nějakou politické reklamy, tak se klasicky cílí podle toho, jaký vy máte postoje,
jaký máte příjem, majetek, nebo jaký máte osobnosti, jak jsou pro vás klíčový problém. To znamená, že proto se potom mluví o nějakým tým, jako rozpadu toho, jestli teda žijeme jako v nějakých bublinách, ve kterých jim vůbec nevíme, co pomluví, co je jako píru, protože na vás budou jako na tě dlouhé progresivní fanti Obamovi a zajímají ho ženský práva, se budou ukazovat úplně jiné věci, než někomu, kdo to má opačně právě, protože podle toho potom všichni jako cítí ten obsah. Takže udělat si ty segmenty a pracovat s nima je prostě za cenu nástroj, ve kterém vy můžete buď dostat něco důležitého a skvělého k někomu, kdo by se na to nějak nekouk, anebo tím prostě nějakým způsobem manipulovat. My bychom se teda chtěli zabývat tím, jak se dají rozsegmentovat čtenáře a čtenářky. Tak máme strašnou spoustu přístupů, který můžeme jako zaujmout a často to v praxi vypadá tak, že vyberete vlastně tu osu, to dělení, teď umíte nějak jako zacílit. To znamená, že když třeba máte prostě knihu první onlineový, tak nejlepší pro vás je vycházet jako z kategorie, že tím, že nakupuje. Máte si nějaký žánry, samozřejmě většinou jsou ty žánry příliš široký, když se dostaneme, a nestačí vám, že ten člověk má rád jako, ještě zlatý detektivky, ale že má rád třeba jako světovou prózu. Prostě můžou být tak rozdílné věci, že vlastně mám to úplně k ničemu. Potom samozřejmě jde o nějaký formáty, to znamená, že některý lidi čtou digitálně, i když je jich menšina, někdo lidi si poslouchají knihy, někdo prostě si kupuje jenom paper taky a někdo naopak. Potom samozřejmě jde o nějaký média, které lidi konzumují, to znamená, jsou nějaký časopisy, sledují nějaké osobnosti, influencery, prostě mají nějaký návyky v tom, kde ty informace čerpají. Zase tam byste se mohli vedle toho podívat, co teda říká na to, čím se vlastně lidi chtějí si vybírat knížku, nějaký to chce dopoužit a že si to má cenu. Potom jsou to ty zvyky, to znamená, jak ty lidi čtou, jestli prostě ty knížky půjčují od kámošů, nebo jestli chodí do knihovny, nebo jestli vyloženě prostě kupují se knížky měsíčně, jestli to dělá ty plagáky a tak dál. Proč to? A potom samozřejmě ty demografie, které jsou schválně poslední, protože je to až něco, podle čeho by to třeba zacílit českým digitál na ty konkrétní lidi, že Google, Meta a tak dál vědí, kolik nám je a jaký máme zájmy a kdo vidí na tak dál. Asi skrz nástroje spojené s AI budou vědět, jako proč tady mohem být, ale zatím si vidí hlavně to, takže to je až ta poslední věc. No a to, co se vlastně dělá potom, když děláte takovou tu opravdovou robustní marketingovou strategii, tak je to, že vy si uděláte meaningful action nebo grid, což je něco, že vy vlastně máte nějaký proměny, podle kterých umíte lidi rozdělit. A vy si musíte jako říct, jak jsou významný, to znamená, uměli byste se s ním přiřadit třeba prostě, co jsou jako ve věrokruhu, ale jestli neprodáváte zrovna úplně, nevím, nějaký, nevím, horoskop, co vám to si to vyplatí, a zároveň může být, nevím, extrémně významný, jaký čtou onlineový média, protože tam prostě můžete dát reklamu. A jestli ty data jdou sehnat. To znamená, že pro vás by třeba mohlo být super vědět, tenhle ten člověk je už nechucený tím, kolik vychází infekce. Mohla bych mu krásně zacílit něco, co se komu nějak vylepšilo, ale to já prostě nepřistím, protože potřebuji si nějak srovnat ty věci od toho, jak moc by se mi hodili, jak moc jdou sehnat a jak moc jsou jako významný. To znamená, že můžu tu strategii nějak postavit. No a pak si vlastně vyberete ty proměny a nějakým způsobem si chcou udělat takový feedbacky, ze kterých pak máte ty segmenty. V ideálním případě si dokážete i říct, kolik třeba ty lidi v těch segmentech utrácí, nevím, ročně dva knížky, kolik jich je v populaci a kolik procent vás už třeba zná jako na hlavu nebo na konstrukce. Takhle přesnou segmentaci já jsem v životě neviděla, jsem druhý, protože je strašně složitý k tomu jako dospět. Většinou by to museli být nějaký data, který by pro vás získala nějaká agentura, nějaká konzultačka a je to strašně drahý. A to, jak moc se to dá potom použít, tak se vlastně nikdy jako nevyplatí. Takže si spíš o tom, kdyby si najde nějakou konkrétní potřebu, co chcete propagovat, už máte nějaký povědomí třeba z nějakého výzkumu, který je dostupný o tom, jaký se nemůže sám hodit a vlastně si věnujete jenom tomu, protože je to vlastně dost náročný postavit zprávy. Ten poslední bod, to znamená, že tyhle ty segmenty mezi sebou mají nějakou dynamiku a někdo někoho ovlivňuje, tak si myslím, že je vlastně jako důležité, že tohle byla věc, která vlastně trošičku jako předjala to, že budou existovat nějaký influenceři a nějaký osobnosti, které vlastně nás ovlivňují, protože takový slavný
trochu jako nechutný příklad, je značka Abercrombie & Fitch, která vlastně vždycky cílila na, na takový ty populární děcka. Prostě vždycky v třídě je nějaký jeden ten borec, co hraje ten fotbal a ten nosí to Abercrombie. A oni jako nechtějí být ty ostatní děcka, oni chtějí být takovým z toho kultura. No ale protože ten půl 20-letý kluk v tom Abercrombie má nějaký jako vliv a je to ten mladý jako potenciálně úspěšný, že má mnohý rodiče, že prostě týpek, tak čtyřicátníci, který tohle nestihli, tak si to koupí taky, protože vlastně si s tím nějak jako stotožnou. A třeba děcka, který na to jakoby nemají, tak na to budou chtít šetřit, protože prostě je to pro nějaký způsobý symbol. Takže takhle to, že vlastně ty segmenty nějaký se přelívají, tak se samozřejmě děje i literatuře a to už je potom o tom, jak chcete vlastně třeba tu knížku nebo tu edici nakladatelství pozicionovat, kdo chcete, aby se s ní ukazoval, jaký kritik nebo kritička se aby o tom psal, zase tam máte nějaký ten spillover a dokáže to vlastně zase nebo nic lidí. No, co se týče toho cílení, tak tam vlastně je to hrozně důležitý krok, protože kdykoliv si řeknete, tohle to je pro každého, tak se vám strašně zamotá hlava z toho, kde to teda máte propagovat, co máte dělat, koho máte oslovit, kam máte cenzáky, s kým máte jako řešit nějaký, nevím, prostě dílska na Instagramu, který na vás udělá a tak dále. Protože prostě obecná populace je hrozně moc lidí a to ještě tady je to hlavní, protože ještě je malý jedný. Takže je super si vždycky pak, když si uděláte tu mapu, řeknete si dobrý, mě zajímají tady lidi, kteří, nevím, čtou hodně thrillery a zároveň jsou s nechucený bestsellerama, nevím, nemají rádi peče, ty bestseller, zlatý a tak dále, nějak si jako myslíte, jak je oslovit, tak je to mnohem jednodušší potom, než říct, že teda je to pro každýho. Tohle to je právě ten výsledek té segmentace, nebo jak by jako mohlo vypadat. Tohle to je z jednoho kurzu, který já jsem absolvovala, je to příklad marketingového média, který prostě je online, printu, řeší nějaký mladší a starší marketingu, velikosti jejich firmy a to, jestli už to jako čtou to printu nebo to čtou webu. Jo, a takhle to vlastně může vypadat, že to je dobrý. Tak lidi, kteří jsou ve velkých firmách, jsou seniorní a prostě čtou na sprintu, tak je tohle takováhle kontová hodnota toho, protože nevím, stojí naše překladní tolik a jich je tolik 15 minut. A my teďka aktuální 20 minut už 8%. Takhle to fakt vypadá v těch kurzech. Většina se vám to nepovedala, jestli počítat jako na žádný skutečný trbu. A vy potom si prostě můžete říct, že někde máte třeba jako zasažených hodně lidí a zároveň to má velký potenciál, to bylo zasáhnuté ty ostatní. A nebo naopak, že někde máte nízký zásah a je vám to vlastně jedno, protože víte, že ten potenciál prostě je slabý. Protože třeba má skupinu. Takhle se pak hodně přistupuje i k tomu, že když třeba děláte výzkumy postojový s nějakou jako agenturou a zajímáte se třeba, my jsme dělali konkrétně jako týmový průzkum, který se zabýval tím, jaký blokátor lidi vnímají, že si mají koupit knížku do hudí ruky. Jo, prostě co by mohlo popadit, kde to neudělali. A tam se vám potom vyspecifikuje, kolik lidí zmiňuje nějaký důvod a jak moc významný pro ně ten důvod je. A vy si z toho vlastně uděláte to, že nevím. Že prostě to, že už na to někdo šahal, je prostě hodně důležitý důvod pro extrémnou skupinu lidí. Nebo třeba to, že se bojí, že to nebude vypadat tak, jak si vyslej, nebo jako to na obrázku. Je významný důvod pro obrovskou technologii. Takže se ti bude zabývat, bude to vlastně nějaká jako input pro to, co budete to říkat, aby se to bude jisto. No a to, co by potom vlastně byste měli správně dělat s tím segmentem, který si teda vyberete, že po něm jdete, že ty lidi chcete oslovit, tak je to, že si uděláte něco, čemu se říká, no těch metrový samozřejmě spousta, ale třeba potom říká portrét toho segmentu. Hodně se pracuje v marketingu s personama, já to nemám moc ráda, protože to většinou potom vede k tomu, že vy si řeknete, tak my vydáváme fantasy, takže prostě naše persona marketingová je Karel, je mu 40, je to metalista a má rád fantasy. A strašně se jako zamknete tady v tomhle tom, to se bohužel ten příklad v praxe. A pak si jako pak vlastně zjistíte jako po roce, že to čtou i jakoby ženy a lidi, co nemají rádi metal, a že vlastně možná děláte pod ženy jenom tak, že prostě bude ty vaše knihy prezentovat potitovaný typek, který má v ruce nůž, což jsem moc konkrétní, pardon, možná mi to sledujete tohle toho konkrétní oček, ani to nevím, tak prostě, jo, že to nemusí být jako jediná cesta, že se to budete zasáhnout jako další segmenty. Takže se podíváte na to, kdo to je, jestli si můžou jako myslet, třeba o tom, co čtou, nebo v nějakých médiích, o tom, nevím, jak se mají knihy nakupovat a tak dál.
co dělají, to znamená třeba, nevím, můžete cílit na lidi, kteří by strašně chtěli začít číst něco složitějšího, něco náročnějšího, třeba upouštějí kategorii Young Adult, to vlastně nevěc, čeho se mají vybírat, protože na něký cílit nějaký, jako, nevím, nějaký romantaty nebo nějaké tyhle věci. Co je natkne, co prostě pro ně důležitý, co naopak pro ně může být nějaký bloker, nějaká bariéra, čím byste je mohli naštvat. A důležitý je tady u toho si vždycky říct, že když si chcete tu kategorii nějak vykreslit, ten segment, tak je dobrý být hodně sebekritický. Říct si třeba, a můžou to být lidi, když si o nás myslejí, že nevím, že máme otravný marketing, nebo že prostě jsme všude, nebo že posíláme moc mailů, nebo cokoliv. Nebo. Abyste si, aby to nebylo takový jako můj segment, tady jsou lidi, kteří jsou strašně nadšení a milují ekologii a hrozně moc jako budou knížky a všechno to zajímá a pak zjistíte, že to nebude takhle jednoduchý, takže to je lepší být trochu negativní. Tohle je právě ten příklad z toho marketingového média, kde vy si jako můžete prostě říct, tohle to je nějaký jakoby můj segment, který se jmenuje podle toho, co ty lidi jako dělají, to znamená, je to nějaký trik je, že velikostní firmy, ve kterým, že pracuje junior, je to, že ten člověk je na začátku kariéry, tady čtyřme prostě čte ty věci, které jdu. A máte tam jakože kolik je, nějakých jako příkladů, v jaký zhruba pracuje v firmě, kde je v té kariéře, co si myslí a tak dále. Že to není jenom o tom, že byste si řekli, je to 30-letá marketérka prostě po týmu, ale pak si popíšete, jako věci můžou být nějaký její potřeby, nějaké věci, které mě opak jako nezajímají, blokují nějaké její rozhodnutí a tak dále. A tím se můžete víc dobrat k tomu, kde teda máte ten marketing podělat. Co jim můžu říct. No, v marketingu je taková hodně velká debata, která prostě, že existují z toho hodiny a hodiny nějakých jako diskuzí na YouTube a různé články, jestli se teda v marketingu má vlastně cílit, a nebo jestli se má zasahovat celý trh. To je samozřejmě otázka hlavně pro velké značky, takový ty jako megakorporáty, kteří si vyrábějí všechno možné od cíl řádno po prací prášky. Protože samozřejmě většinou ta věc, kterou děláte, tak má prostě nějakou cílovku. I kdyby to měly být prostě lidi, kteří čtou beletry třeba. A ta debata je taková jako trošičku zamotaná z mýho pohledu chybně v tom, že by to mělo být jedno nebo druhý. Já si myslím, že když se podíváte na nějakou jako větší, nějakou letelkou značku typu třeba, nevím, Albatrosu, tak Albatros asi jako vlastně je asi rozumný chtít, aby většina lidí v Čechách věděla, že existuje nějaký Albatros, že to jsou kliny, ale už třeba nemusí být rozumný chtít, aby každý z nich, nevím, věděl, jaký mají poslední novinky, nebo jaký mají přesně nakladatelský jako podznačky, nebo jsou to nějaký pojma. To, proč se začalo tak strašně moc řešit to cílení a nějaká mikrofegmentace a to, že vy potom opravdu se můžete ostatnou situaci, kdy vytváříte kampaň konkrétně na stejnou knihu nebo na stejný prostě produkt a konkrétně to děláte prostě pro mladší, pro starší, pro ženy, pro muže, pro e-knihy, pro knihy, tak je daný právě tím, že většina marketingových výkonů dneska jde do Mety a Google a Meta i Google vám tu segmentaci prostě umožňují. Výborně se to vyhodnocuje, dá se strávit úplně jako, že několik plných úvazků na tom, že se to budete vrtat. A vždycky je jako důležité si říct, jestli se to jako vyplatí, tím zjištění z toho vám jenom neřeknou, na koho to máte jakoby za cíl příště, ale vlastně to než se udržitější. Může být jako chybou dělat jenom ten jakoby masový marketing a snažit se to cílit, protože to potom je vysvětlý bežový, že jako vlastně, když nemáte něco, u čeho se snažíte zaujmout lidi jako strašně různých postojů a prostě životních situací a nechcete to jako rozdělit, nechcete to komplikovat a nechcete taky třeba být neupřímný, abyste neříkali každému něco jiného, tak to může být takový nezajímavý. My s tím hodně bojujeme, protože knihobod určitě zajímá lidi, kteří zajímá ekologie a udržitelnost, ale mnohem víc zajímá lidi, kteří potřebují prostě levnější knížky. A my jako nechceme jakoby se zbavovat jednoho ani druhého, ty knížky by si levnější a zároveň ano, nikdo to kvůli tomu nevyrobí, takže je to jako stejné. Ale už potom je dost jako složitý vlastně vytvářet nějakou tu jednotnou message, kterou můžete mezi lidi šířit, aby se lidi, kteří mají prostě nějaký omezený rozpočet, nelekli jasně, co je udržitelný, to je prostě drahý, že jo, to bude jako něco fancy, nějaký fair trade a tohleto. A aby zároveň lidi, kterých je míň, ale třeba mají víc peněz, primárně zajímá ta udržitelnost,
to nepřeslechli tu informaci. Takže pak si už nějaký nějaký mis. Takový příklad, který se dává taky třeba pokud prostě ránku to psí žádlo, tak váš celkový trh nejsou všichni, ale lidi, co mají psa, že jo. To, co nemají, tak ho tam jako otři. A takový příklad právě detailnější, který byl uváděný v jednom kluku, který jsem absolvoval, byl mě zajímavý, byl takový, že když vyrábíte rengeny nebo prostě nějaký MRI machine nebo něco takového, tak vás samozřejmě nezajímá celá populace ani jako všechny nemocnice. Zajímají vás ty, kteří mají to oddělení a v těch ještě navíc budete cílit na lidi, kteří rozhodují o tom, jestli se koupí. Prostě jdete za tím, jako ve výsledku může říct, ano, tady máte jako peníze, nebo centru. No, takže když si teda nějakým způsobem zjistíme něco o těch, o tom zákaznictvu, nějakýma výzkumama získáme data, které prostě jsou nějak dostupný, to si všechno dáme nahromadu, potom se pokusíme tady nějak rozsegmentovat ten trh, zjistit, jaký mají lidi prostě postoje, potřeby a tak dál a koho já teda chci zacílit, tak přichází ta otázka, co já teda jako nabízím. Nenašla tam žádný český equivalent, prostě to positioning a je to nějaká forma toho, jak artikulovat, co já těm lidem teda jako můžu doručit. Takže prostě jaký záhod, takže mě bylo bych měl prostě, aby to třebuji na to někde dál. Marketing je plný takových metafor, které jsou jako víc nebo méně cringy. Ta jedna, která se týká té strategie, je taková, že teda segmentace je ta mapa, targeting je ten cíl, jako kam já teda půjdu a positioning je ta cesta. Proto taky teda positioningu je fakt nejvíc těch jako nesnesitelných až ezoterických vnějších přístupů, že někdo mu to říká brand essence, brand promise a takové věci a mě to všechno zní jako, že přiklidněte se, lidi nemyslejí na vaši značku, lidi prostě nevím, myslejí na to, že budou s kámošima, nevím, jestli je normální. Takže je to takový jako, tohle podle mě je moment, kdy si řeknete, co mi pro ty lidi budeme jako znamenat, je fakt důležitý si říct, takovýhle oni jsou, tohle jsme se rozhodli dělat, tohle jsou jejich potřeby a pak mít jakoby potom, co je prostě zajímá. To Start with Why je právě taková, já tuším, že to je Simon Sinek, to je taková kniha jakoby biznisovo motivační, ve které on se hodně zabývá tím, že musíme začít nějakým naším vnitřním jako raison d'être a já si myslím, že to marketing prostě vás nepatří. Jednak kdybyste se nikdy neměli zajímat tolik o sebe, ale spíš o ty lidi, kteří ty mají knížky přečíst nebo teda koupit. A hlavně je to prostě, je to hrozně fluffy. A když se snažíte kor ještě v kultuře nebo literatuře dělat ten marketing nějak tak, aby ty věci vycházely z nějakého pevného základu, abyste třeba potom v kreativní části to měli dobře postavený a mohli se na tom vyrobnout, tak je dobrý toho, tu jako fluffy nesilpnění působem. Takže prostě nejde o to, že se snažíte zjistit smysl své existence, ale prostě zjistit, co ty lidé a tady v tom je právě důležitý si jako říct, o co tam tý značce, že jako značka není tak úplně nějaký logo, ale značka je jakoby to, co si ty lidi představí, když si vůbec to představí, když vás jako slyší a tak dále. To znamená, že ten pozitivník je takovej, že vlastně třeba, když vy uvidíte reportáž Absintu, tak máte nějakou představu, co v té knize je. Že? Třeba už jenom podle té obálky víte, že to prostě není baterie, víte, že to může mít nějakou kvalitu, nějaký zaměření a tak dále. A tohle to je vlastně jako budovaný nejenom tím, že ty knihy prostě, nevím, jsou recenzované a tak dále, ale i tím, co říkají lidi za tím nakladatelským rozhovorem, jak prostě dělají sociální sítě, jaký točí videa s autorem a tak dále a tak dále. No a vlastně, když si chcete ten posunek vytvořit, tak se zaměřujete na toho zákazníka v první řadě, potom na to, co jako nabízíte vy jako nějaká ta 3C, že prostě zkrátky jsou jako úžasná věc marketingu. Takže na tu jako kampaň, na tu značku, na to, co vy jako vyručujete a potom na tu konkurenci. Což může u knih se zdát jako, že nejsou věci, které by si přímo kupovali, ale protože prostě lidi mají nějaký rozpočet na knihy, i kdyby ho neměli stanovený, tak nějak málo kdo dá třeba si koupí všechno, co se mu líbí, ale většina lidí má nějaké jako limit, tak tam vlastně nějaká konkurence vlastně jako jde. No. Když si vlastně chcete říct, co ta vaše pozice je,
tak je dobrý nesnažit se být všechno. To znamená, když já budu vydávat reportáž, tak nebudu úplně si tím říkat, že vám to rozšíří obzory a je to zároveň politický a zároveň je to krásně napsaný a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále, je mu tu věc, kolem který já se budu jako utáčet. Potřebuju vědět, že to, co já chci prezentovat, tak nějak odpovídá na to, co jsem zjistila o těchto věc. To znamená, nevím, existuje spousta lidí, kteří jsou hlavní pod, nevím, prostě kniha, který jsou jako Harry Potter, ale na to, že je Rowling. A prostě potom chci artikulovat, že tohle je to, co je málo. Dělají se takový jednoduchý postupy, že vy si vlastně napíšete, pro koho ten position nebo vážíte, že to bývá, takže máte třeba nějakou takovou jako zastřešující myšlenku a pak nějaký konkrétní třeba message pro nějaký jako ty už jako nakrájený cílový skupiny. Co mu nabídíte, co je nějaká alternativa a třeba u těch knih to zrovna může být to, že vy si řeknete dobrý, tak to versus ta competition pro mě nebude, když jsem, nevím, když jsem pasek a nebude to boss, ale bude to koukání na a budu těm lidem chtít říct, to máte spoustu času a možná ty knihy vám dávají víc než ty seriály, jo, něco takového. A pak teda jako jim řeknete, co jim jako učujete, co jako je ta přidaná hodnota, kterou vás dostanou. Já to ještě přeskočím. Vlastně to, co přímo by se z něj dostat, tak je to, co je na té vaší knize, edici, nakladatelství nebo knihkupectví prostě lepší než jenom to, ten samotný fakt, že jako vydáváte knihu. To znamená, že máte na začátku nějaký fakt jako produkt, nějaký vlastnosti, benefity, potom nějaký benefity pro toho člověka, který se to koupí a nějakou jako emocionální podstatu. Docela dobrý příklad je jako paradoxně Walmart, který se snažil strašně zápasit svýho času s Targetem, jsou supermarkety, že jo, jen jako druhej. A Walmart měl strašně úspěch s tím, že postavil všechny ty svoje slevy a prostě věci, které stojí dolar a tak dál na tom, že vy teda jako ušetříte a potom budete mít ten lepší život a budete se líp cítit, jako že jste lepší manžel, manželka, matka, otec a tak dále. A měli spoustu takových fakt superkanových reklam, kde jsou nějaký prostě důchodci se štěňatama, který jim koupili tenisáky a já se tím musím jako smát sama sobě, protože já u toho kolikrát tak fakt uroním slzy. A říkám si, no, dobrý, no, nikdo mi to nemusel, protože mi to funguje na mě působit. Nebo jsou to takové ty reklamy, obchodního domu John Lewis, jo? Já jsem, já bych o nich nevěděla, kdybych se nezabýval marketingem, prostě si najdete co na YouTube, když tak, jsou prostě hrozně dojemní příběhy vánoční vždycky, který nemají vlastně nic moc společného jako by s tím. Ale prostě tam vymyslím to emocionální stavbu, jo, a mohlo by to klidně být, že já prostě vydávám reportáže, ty reportáže jsou, nevím, kvalitně zpracovaný, jsou z celého světa, vidí, budete mít větší rozhled a prostě, nevím, budete líp kriticky myslet. Jo, a můžete z toho prostě postavit nějakou kampaň, dělat ty, ty reklamy ve Spektru a poslat tedy ten záky Eriko Itabejmu a nebo všemu a prostě víte, že to nepotřebujete dávat do blesku a tak dále. No, tohle je přesně ten případ. Knihy jsou věci, které mají spoustu věcí společných a spoustu věcí by se naopak nedalo vůbec aplikovat stres. Jo? Prostě můžete si být vedle sebe blesk a respekt, a na fyzické festival knihy a své knihy, Ludku Zelinkovou a Evu Píčovou a prostě nevím, Moto, Paseku a Utopia Libri. A jakoby asi byste nepospojovali cokoliv s čímkoliv, protože proč by Utopia Libri dělala reklamu plesku pro ženy. Zároveň by to bylo super, abych chtěla žít ve světě, kdy teda vlastně, ale možná ještě úplně. Takže prostě ten positioning vám měl to možná povědět, co vy teda jdete dělat, koho chcete oslovit, kdo chcete, aby se s těma knihama spojoval, psal na ně recenze, ukazoval, v jakých médiích se vám vyplatí zaplatit si reklamu. A samozřejmě musím dát experimentovat. To, co je trošičku nevýhoda, je, že spousta kanálů, se kterýma se experimentuje, jakoby nejzajímavěji, to znamená, že to je nejvíc takový jako s tím myšlením na nějaký rámec, tak se blbě měří. Jo, printový reklamy se blbě měří, i ty kontentu se docela blbě měří. Nemluvím o nějakých mikrorecenzních médiích, takže ale prostě je to tak, že ty věci se dají už nějak způsobem podle toho, co jste si teda jako řekli, že budete dělat takovou mapu, mapu a kam prostě běží. No. Přesně jak jsem říkala, bylo to na to svůj další spíš než proč. Ty knižní značky. To, co je knižní branži českým nějakým knižním značka,
tak je většinou trochu něco jiného, než to, co čemu třeba říkají značka velký nakladatelé, aspoň podle mě. Tohle to jsou právě rozpady těch vydávaných titulů ze zprávy, jestli čekáme. Euročka a Albatros, že mají spoustu nakladatelství pod sebou. Někteří si založili, někteří koupili, někteří přemrovali, upšili. A prostě s tím nějak jako pracují. Já si třeba myslím, že to není úplně efektivní, ale zároveň chápu, že jsou za tím jako spousty různých důvodů, proč těch značek třeba jako by mít víc. Nicméně, já jako ty marketingové vzdělání, který já jsem prošla, tak je vlastně od marketing víku a od profesora Marka Ritzna, který jako má strašně oblíbenou metaforu s tím, že máma krysa, když se jí těch krysiček narodí moc, tak jí sežere. Protože bylo moc těžké říkat, že nažiju. A říkala jsem, jako pracovala se značkama. A myslím si, že zrovna Albatros Media a Euroška to je trochu obrácení, že jako vytváří další značky a možná to tak nedává smysl. Tady vlastně vidíte, kolik těch značek existuje pod těma jednotlivýma domama, jaký objem těch titulů produkujou. A mě by jako opravdu strašně zajímalo, jestli bych vám dala nějaký dotazník, a kdybyste ke každým tý značce měli napsat, co ve vás evokuje, jestli byste si sebe něco vymáčili, jako většinu z nich, protože prostě ono to kolikrát jako ani není, jo? Kolikrát jako, že máte nějaký důvod typu, my jsme tady koupili redakci, ty lidi jsou šikovní, jo, tak si to dělají dál, jak chtěli, ale vlastně nemáme prachy, to by propadlo od značky. To prostě se stává strašně často a je to jako docela škoda. Já si právě myslím, že ty značky jsou spousta jiných věcí, jsou to osobnosti, ať už prostě to můžou být nějaký kritikou uznávanější, ale teď jako je Katka Kučková, nebo jako je to Češtíku, jaký jsou ono nějak, nevím, mainstreamový a prostě je jich plný bulvár neustále. Myslím, že jsou to přesně třeba věce. A vstejně je takový trochu falešný příklad, protože vlastně v Čechách by se dalo říct, že je to celý nakladatelství, na Slovensku oni mají různý edice, že to chodí nepotře, že jsou jedna edice v rámci do toho absentu, nebo tady prostě edice tvář z Vyšehradu, která je nějakým způsobem rozpoznatelná. Nebo prostě třeba Tabuk, že jo, Tabuk je značka mnohem pro mě mnohem spíš než, nevím, než computer press, no. Protože si k tomu umím něco představit a vím, proč to existuje a tak dále. Když my si postavíme celou tu marketingovou strategii a budeme si teda snažit určit, jaká je ta naše pozice, ten pozicený, jak my tady lidem říkáme, tak je super se na to podívat znova zpátky a říct si, jak já tu značku chci odlišit. Jak já chci, aby lidi, když se jdou do kupectví, nebo prostě kuličky s čokoládovými kuličkama, aby mě na první pohled poznali, protože jestli já investuju do toho, že oni milujou prostě moje reklamy a líbí se jim recenze na moje knihy, nebo prostě se jim líbí, jaký dělám prostě obsah na sítí. A nechci, aby se stalo, že prostě projdou kolem toho, co já jsem jako teda vytvořila a co jim chci prodat. Tak v podstatě mám jakoby dvě možnosti. A ta jedna je čistě ta pozitivizová. To znamená, že já budu si říkat, budu říkat, že mě si lidi spojují s tím, že jsem jako zasycující a že jsem zdravá a tak dál. Což je jedna možnost, akorát prostě v každé té kategorii je tolik produktů, že většinou se vám nepovede být úplně unikátní. A ta druhá možnost je, že prostě všichni vědí, jak vypadá tmý krsta. Jo, nebo prostě lidi na první pohled rozpoznají, jak je dal standardu, protože ty obálky jsou moc podobné. Takže je to vlastně nějaký rozdíl s tou diferenciací, s nějakým odlišením a distinktivností. Slova to pocituju v češtině, doufám. A tohle je přesně ono, že vy si můžete vůči jakoby říct, to bude ten Mark Ritson, bude takový trochu nekorektní, trochu takový jako hovat, ale já jsem, můžu jedině doporučit nějakého články a videa, když vás zajímá ta strategie kontrola. Tak vlastně vy si můžete říct, že kdyby tak snickerská prostě pomůže od hladu. Když máte hlad, nejste to věc, co jste možná viděli, tedy kolem, že jsem hlopojí nějakou modu, takový moci dát mi poštou, to je dobrý. A když vy budete ale si vybrat jako sváčů, tak vám možná tohle všechno hlavou neproběhne, protože si musíte koupit ty čínky. Takže možná je jednodušší, že ten obal vypadá stejně, tam je stejný rámeček, stejný písmo, stejná barva, a vy jakoby chrápnete a možná se vám dokonce stane, že když jste prostě v Penny Market, tak nějaká falešná snickerská a vy si toho všimnete, až třeba nebylo tak dobrá, ale prostě máte to fakt jako hlavě zapsané. Úplně stejně, jako můžete mít hlavě zapsané, že nějak třeba vypadá trlé. A když šáhnete po něčem, co má obrovský písmen na obálce s nějakou zemnou scénou, asi to bude trlé. To, co se teda používá pro to, aby vás jako snadno rozpoznali,
tak jsou kódy značky. Samozřejmě, protože ty kódy se berou jako něco, co vám pomáhá hlavně těch rychlejch dozorových typů do skupy tyčinků, tak se může zdát, že je to nějaký jako podružení pro třeba ty kulturní věci. Já si myslím, že není, protože to je spousta drobností, která vám postupně pomůže. Že třeba i když člověk, nevím, online nakupuje knížky, tak s nás prostě koupí ty vaše, nebo jako u vás, protože postupně mu postavíte z těch jako kódů, když se jako fakt zapisujou někam do té hlavy, tak mi postavíte ten dojem, že tohle už jsem někde viděla, to znám, na to můžu jako kliknout, to asi jako je pro mě dobrý. Tady je to příklad z Nespresso, který má prostě stejný nerozložitelný plastový náboje do toho, má stejný logo, má nějakou znělku, má tam prostě George Clooneyho a tak dále, má nějaký slogan a tak dále. Příklad, který si vždycky uvádí, tak je Sephora, která na to samozřejmě speciální oddělení, protože jim dělají i to, že třeba obrendují nějaký mrakodrap. Oni mají červený prvek, nějaký červený prvek. Když si objednáte něco z Sephory, tak vám to přijde v krabici, která se takhle jako otvírá, tak takový jako, že prostě dynamický a z toho vám vlastně vyletí černobíle druhovaný papír, jako v podstatě. A takhle vlastně vypadají, jako jsou kódovaný všechny ty věci. A oni potom dělají přesně to, že už třeba, když půjdete do nákupáku, tak už těch prodejny mají černobílý jakoby rohly. Hnedka vidíte, která ta parfumerie to je. A nebo právě i brandujou třeba jako budovy v rámci nějakých, to většině všichni dělají, protože aby dostali jako marketingovou cenu. Samozřejmě ten někdo mají rozpočet, tak s tím pak to budou. Ale prostě na první pohled vidíte, že tohle není, já nevím, den, to nebo Marion, čo vidíte, že to prostě je to skvěle. Ty kódy jsou samozřejmě takový, jako že když řeknu Nike nebo Apple nebo McDonald, tak si ještě něco vybavíte, že prostě je tím jako vydatkováno, ale jsou to i další věci, jsou to lidi, což si myslím, že zrovna v kultuře je dost důležitý, že prostě bývají zakladatelé, zakladatelé těch značek nebo autory s nima spojený, takže to můžou být i jako osobnosti. Jsou to nějaký barvy, většinou nějaká paleta, to znamená, že některý edice pracují s barevnýma kódama, teď to prostě prokazatelně se nám nějak zapisují dohle. Je to samozřejmě logo, ale dneska už se mnohem víc, jako většina grafiků, když třeba teďka končí u Grunku, tak už vám moc nechtějí dávat na všechno logo. Je to zajímavý, musíte to trochu nutit, ale prostě už jako říkají, no to je hlavně o těch barvách, jak to působí, o nějakých tvarech, o ilustraci. A vy musíte být, já musím být ten vůbec, co chodí a říká, ale to logo, ten prosím tedy, protože jako zase chcete těm jeden pomoct, aby to se nás podměle. Jsou to nějaký tvary, což přesně u nich můžou být prostě to, jaký dáváte záložky do kníže, nebo na kalkon, nebo kupec. Může to být to, jak vypadá předsádka, jak je taky celá udělaná, nebo to můžou být i záložky ve smyslu takových těch třeba látkových záložek, které jsou v knihách. A někdy nakladatelé používají nějakou barvu nebo nějakou texturu. Nebo je to samozřejmě sazba. Pak to jsou slogany, konkrétně u knih to potom může být i to, že nějakým způsobem má zpracovanou třeba nějaký blurb nebo anotaci na těch zadních stranách a už jenom podle toho třeba poznáte toho vydavatele nebo tu edici. Pak to jsou samozřejmě všichni ty ambasadoři, tam je to s tím kódem trochu těžší, protože to, že George Clooney dělá jenom Nespresso, on nedělá konkurenci, není úplně tím, že by nepil jiný kafe, ale že oni s nimi nějakou smlouvu a on za to něco dostává. Mm-hmm. Tak já jsem třeba měla takovou naivní představu, že jsem to chtěla dělat nějak, že přece ty influenceři, když budou spolupracovat s náma, tak už s nikým jiným s nich spolupracovat nebudou. No, že dokud třeba jim posíláte jenom knížky anebo nějakou pár stovek, to by si nechali posílat další, úplně asi se nepovím. Takže to je trochu složitější, ale přesně to může být třeba o tom, že vy si fakt jako budujete z někým vztah a není to jenom o tom, že by v životě nezmínil žádnou jednotku než vás, ale že když vy budete nějak přes, tak víte, že toho člověka tam dostanete jako hosta, kmotra, kmotru, protože prostě s ním máte budovaný vztah. No a pak samozřejmě jsou i nějaký další materiály, balení, to, čem tak mu přijde, jaká je ta bohotaná páska a tak dále. Takže ty kódy můžou být lecos. Já jsem tady dala takový dva příklady. Já myslím, že některé značky chytějí nějaký moment, kdy se ten kód vlastně dá, jakože, že jako lidem dojde, že aha, tohle to je něco, co je to tu značku typický. Třeba Vosk začal dělat komiksy, to je taková malá domů, protože tam dělá můj přítel, ale prostě, když to začali dělat, tak si všimli, že vlastně to mohou mají tu knížku. A když vymýšleli, jak teda má vypadat to komiksový logo, tak tam prostě dali Google. A jestli to hrozně podobný a nestane, kdyby někdo váhal, jestli to je ten samý Vosk. Naopak jsem tady předvedla sumu, což je trošičku jakoby
Protože není to úplně fér k ním, protože já myslím, že Kubu dělá jeden z, jako, z nejlepších jako brandingů obecně, ale tohle to je prostě banner Albatros Media e-shopu, kde evidentně už to někdo jako trochu zmatlá, jo? Že prostě si řekne, tak buď tam mají větší můžový, tak to mají se můžový, a mají tam asi 3 písma, má 4 barvy a vlastně to už jako, kdyby tam to logo nebylo, tak mi už to vůbec nenapadne. Jo, když to ten Instagram s těma prostě cosplayerkama, s těma jako obálkama, s tím, jaký, nevím, Olaf používá titulky, jestli s tím naším vším, tak to je jako výborně kódovaný. Ale už se to třeba na, ten, na tom místě, kde tady ty knižky ráno kupovala, tak už to třeba možná nemá to pod kontrolou, tak když jsem tam pracovala, tak prostě bych to tak jako dobře zaděpane. Jo. No, já jsem sem dala takový příklad toho, jak já jsem právě vysvětlovala v práci, co kde musíme opravdu víc jiný. A udělala jsem takovou úplně jako matici těch kódů, úplně jako odbokla, protože jsem měla jako prostor na to, co se jako reálně zneříkat tak, tady větka, barva, když jsem si povíte knihovod a tak dále, ale vzala jsem to podle toho, co je jako unikátní. Jakoby třeba prostě Dominik, který to založil, tak je jenom jeden, jako každý z nás, tak je jako unikátní. Nebo třeba ilustrace, který používá naše ilustrátka, jsou prostě unikátní. A potom to, jak moc je to s náma spojený. Jo, to znamená, že prostě některé věci se s náma lidi těžko jakoby spojí, protože písma používají různý značky stejný, protože prostě nějaký domeny značky a nebo jsou si podobný, barvy to samý, ale už třeba logo nebo ty ilustrace, anebo taky to, že máte nějaký způsob produktových fotek, už může být pro vás unikátní a prostě fakt chcete tenhle ten jakoby kvadrant chcete si mít všude, aby si vás lidi jako postupně spojovali. To znamená, že my můžeme mít prostě robotky na záložkách a je to super, ale taky potřebujeme na těch záložkách mít to logo a potřebujeme vlastně tohle obojí dostat do výkonnostního marketingu, kde se lidem ukazují ty fotky těch knih, jak se z toho webu, aby se to úplně podpojovali a nějak se jim to z té hlavě prostě všechno spojovalo s tím, nebo teda s Bubotem, jsme i v Německu a v Rakousku, takže už si to bude i Bubot. No a co se týče té distinkce a diferenciace, je to takový moje oblíbený téma, protože jsem byla už strašně moc v řešení toho, jak má vypadat nějaká obálka v knize, co na ní může a nemůže být a jestli se má nebo nemá lišit. A myslím si, že ta odpověď může být úplně individuální podle toho příkladu. Ale to jsou přeci ty thrillery, to je slovo, jsou prostě. Všechno to má velký písmenka, nějakou malou scénu, prostě asi byste si nemysleli, že to bude poezie, nebo že to bude prostě, nevím, fantazie, nebo že to bude nějaké, prostě je to thriller. A když vy si řeknete, tenhle ten thriller se nějak jako liší, je prostě jiný, může být, nevím, může být literárnější, může mít nějaký obytný téma, já to potřebuju tou obálkou vyjádřit, tak si myslím, že jestli na místě říct, proč já ty, aby to vypadalo jinak, a jestli chcete riskovat, že lidi, kteří čtou ten žánr, si to naopak nevezmou, protože si nespojí, že tohle je to, co já si normálně kupuju. Což může samozřejmě mít dobrý důvod, ale může vám to taky v tom boku do psychu, protože si tady dobíšku přelíbí. Mně se takhle stala strašně zvláštní věc. Já jsem koukala hrozně dlouho v zahraničních kupectvích na knihu Tender is the Flesh od Augustine Bastery. Přišlo mi to hrozně zajímavé, přišlo mi to jako nějaký vlastně feministický body horror. A pak jsem zjistila, že to je znamenitá mrtvola, že to tu vyšlo a že bych potom prostě nešáhla. A jenom jako tím, jak ta kniha je udělaná, že to nevypadá jako ten thriller v tom originálním vydání. A u nás to prostě asi velice správně pak udělali tím stylem, že jako to působí, jako že to bude krvát, což taky je. Tak to prostě nejspíš, že bych k tomu přistoupil jako ten původní nakladatel, tak měli bombu z prodeje, že by si nevypadalo jako ten žánr, který to je. Ale když si to tam řejmě nemám, to nějaký jiný dojem. No a co se týče vlastně toho, když potom připravuju nějakou edici a chci ji pojmout tak, aby ty lidi poznali, že to jim patří, tak je fajn si říct, jestli drží pohromadě a nejenom vizuálně. Jo, že já bych mohla spojit vizuální stránku knihy, které si budou v něčem podobný, ale ne dostatečně, abych nesklamala některý lidi, kteří si třeba začnu kupovat. Takže je potřeba na mysli, že nejde jenom o to, jestli to stejně vypadá, ale jestli to splňuje to, že to naplní stejné očekávání u těch lidí. Já jsem vlastně minule tady mluvila o těch knihních edicích vyloženě, jsme to byli nadržený. Jsou edice, které se vyvíjejí a určitě to není jako špatně, ale zároveň to může být trochu zmatečný, protože třeba Světová knihovna, kromě toho, že když vygooglujete Světová knihovna Odeon, tak vám věru knihovnictví, který místo těch knih, což je to prostě špatně v nějakém CEU, v nějaké optimizaci pro internetu, tak prostě vypadá hrozně moc způsobama a mně připadá, že to může ubližovat těm titulům. Další problém, který mám s tou edicí, je, že je moc velká.
a že je tam strašně moc dobrý, ty úplně zapadnou. A možná, že by tomu přistoupili tak, že by nějak rozdělili, takže by to nestálo tolik a nebo jim nějak. Ale samozřejmě to prostě už jako velká edice, která mnohem funguje hodně 10 let. Pak jsou to takový ty opační příklady, jako je Fiska Raldo, který je jsou úplně stejný, tak moc, že jsem od pár lidí slyšela, že si občas nejsou jistý, co už mají doma. Takže prostě jsou bílý nebo modrý, ale jinak jsou úplně stejný, že hustý a mají samozřejmě násep a autora na obálce nebo autorku, ale to je všechno. Takže je to ten opačný extrém, zároveň se vám pak jako nestane, že by se lidi nevšimli, že je to ta vaše kniha. Já tady mám tuším ještě ten absint. U absintu, kde já jsem vlastně taky chvíli působila, tak tam už se zase začalo stávat, že jak se zvyšovala produkce těch knih, tak lidi se přestali být jistí, co s tou už mají doma. Přesně jak u toho Fitzcarralda, před chvíli tam jsou ty barevní pásky. A oni ty barvy vám taky dost dojdou, protože lidské oko úplně nějaký odstín růžový nebo oranžový pak přestane vnímat. A už to bylo mnohem víc o tom, že se kolem toho fakt musí stavit ten obsah, představovat ty autoři témata a dál, aby si byli všichni jistí, že to ještě nemají a že si to mají teda koupit. Zároveň to byl příklad takový té edice, která vlastně vyrostla tak, že na začátku byli lidi, kteří si kupovali každou jednu knihu, která vyšla. Když už potom vycházeli třeba v jednom měsíci dvě, tak už se mnohem víc začali zajímat o to, jaký je to region, jaké jsou reportáže a už to nebylo tak samozřejmě, že se to všechno koupí. Čímž teda nechci říct, že když edice vyrostly, tak se má vždycky rozdělat další edice, to mám samozřejmě přidělalo práci, ale je potřeba jenom mít na paměti, jak se potom to lidi můžou brát a ptát se jich na to. Normálně klidně prostě rozesílat dotazníky na lidi, kteří u vás nakupují a ptát se jich, že co říkáte na tuto knihu, nevím, všimli jste si, že tato s tou růžovou pásku je nová, a tak dále. Prostě. Takže určitě tomu ten potřeba být blzej. A čím vás mají lidi radši, tím spíš se s vámi budou bavit o tom, jak to máte dělat. Což si myslím, že je dobrý nebejt jakoby na tolik sebevědomí, že byste se nějak spíželi zeptat. Nebo že si měla takhle proti mu, ale rozumíte, ne? Že, jako, že si nemůžete si myslet, že oni nás mají rádi, tak si můžeme dělat, co chceme. Ale naopak to má být, že buď se jako zeptáte, jak to máte, jak to dělat. No a tohle to je vlastně edice která tam vypadá ten jenom ten nespo. A já asi jako, máte nějaký důvody, proč ty knihy vlastně vypadají stejně. Samozřejmě do toho pak hraje roli i to, že někdy si koupíte zahraniční práva i s obálkou. Někdy to dobře, někdy to hrozný. Ale potom trošičku jako za mě ztrácí smysl, že ta edice je edice. Že byste opravdu museli chodit do detailů produktů nebo se hrabat v tirážích tak v těch knihkupectvích na každou knihu. Jestli to do toho patří nebo ne, kdyby vás to zaujalo. Já si osobně myslím, že ta edice je tak široká, že to vlastně ani jako by není edice, že ty knihy si nejsou ani podobně nějakým psaným. To by to dobře nepadá, že ne? No, teďka se teda dostaneme k nějakým jako konkrétnějším věcem, na které jste se třeba ptali. Když tak se klidně doptávejte, já se pokusím do každé té věci, kterou jsem tam jako vypíchla nějak trochu jako zabřednou, ale jenom bych chtěla říct, že já řeším brand, a některé věci, které budu zmiňovat, prostě patří do jiné specializace, o které já mám jenom nějaký jako povědomí prostě z praxe a nejsem na to třeba úplně expert. To je zrovna analytika nebo práce s datama je přesně příklad. Já třeba jako knihovodu existuje datový oddělení. Takže mě když zajímá, jak fungují nějaký korelace mezi nějakýma prostě vlastnostma zákazníků, toho, co nakupují, za kolik nakupují, tak prostě si se ty dotazy a někým to dám. Takže jako nejsem, že to budu expert. Nicméně to, jak se vlastně pracuje hlavně teda v knihkupectvích, a na což byl ten dotaz s těma datama, nebo jestli se vlastně nějak vysvětlují, tak nejčastější přístup je fakt ten, že se prostě bere takový to úplně basic, co si lidi koupili společně, že vám dělá každý e-shop. Často vyhází bych takový bizarní kombinace, ale v podstatě, jakmile ten algoritmus ví, že tady někdo přišel, koupil si Morsteinovou a Třeštíkovou a Soukupovou, tak je potom bude lidem nabídat nějak jako společně, nebo musím si vybrat jedním takovou určitě vyrazší. Je to samozřejmě trochu problém v tom, že čím víc níž čtete knížky, tím spíš ten e-shop nemá ten váš níž dost bod. Takže vám může doporučovat blbosti, to si můžete všimnout, že potom tam bývají bestseller. Ještě jakmile to neví, co vám to má doporučit, tak tam budou ty knížky se nic prodávat a už to nevírají. Já si myslím, že co se týče práce s datama v některých těch jako velkých subjektech, tak je to hodně o tom, že se pracuje s datama jenom do té míry, že se díváme na to, co umíme vytáhnout z toho e-shopu a už se to úplně nespojujeme s tím, třeba co se dokážeme dozvědět o těch lidech.
Jo, takže pak se trošičku třeba zaměňují nějaký korelace a kauzality a úplně to nevede k tomu, že by to nějak jako super pomáhalo v práci. Tenhle ten příklad, co jsem tam byla jednotý jako kudlívy, tak to je takový to, že když víte, že něčeho se kupuje hodně, tak toho budete hodně vydávat, ale pak se to do nějaký smyčky, kdy toho existuje moc a dělá to i konkurence a vy potřebujete, aby se lidi kupovali to vaše, tak si zaplatíte plakáty v metru a vlastně jste zase na nule, protože prostě jste se dostali do nějaký jako spirály, ve který vám jsem teda tam něco řekli, ale už vám úplně neporadili, jak to teda udělat, aby se, nevím, se odlišili od toho, co to existuje. Myslím si, že se všichni zaměřují a jako vlastně správně na to, že se umí docela podívat na tu zákaznickou cestu, to znamená, že v každém nakladatelství je nějaký specialista na analytiku, na Google Analytics, který se vám prostě podívá na to, kolik lidí přichází, co dělají, jestli si dávají věci do košíku, jestli je kupují a tak dále. Ale už to úplně neumí často informovat tu stranu jako redakční, co by se mělo udávat nebo jak by se o tom mělo mluvit. Tam si myslím, že pořád jako to celé stojí jenom na nějaký jako pečlivé práci a nějakým nadšení těch redaktorů a redaktorek. Že vlastně vy třeba jdete s tím titulem na redakční radu, máte představu, koho to má zajímat, proč prostě. Já nemám úplně tu zkušenost té redaktorky, ale mám zkušenost člověka, co psal literární posudky, ve který to vlastně dělá to samý. Vás taky hladne a tak jako píšete, že zajímalo by to lidi, co čtou tohle a tohle a tohle a tady byste mohlo cílit a tady byste mohlo si nacílit a tady člověk by to měl, jako by to bylo. A já si myslím, že to je furt mnohem lepší udělat si takovouhle jako nedokonalou trošičku dojmologickou analýzu a díky tomu chtít to vydat nebo nevydat, než nic. Ale je to vždycky o tom, že se pak jako střetává nějaký svět velkých dat, na což byste určitě teďka mohli větší specialisty než já. A nějaký svět toho jakoby nadšení a nějaký intuice, což to do toho jako strašně moc patří. Já si jako myslím, že nejhorší, co se můžu stát, když vám pak někdo řekne, že my už jsme vydávali jednu literárně náročnou věc z Norska a nevyšlo to, tak máš prostě smůlu. Myslím si, že tak to fungovalo doma. Co se týče těch nějakých jako datových test, ty jako základní testy, tak si myslím, že to je něco, co taky je strašně super i u nějakého klidně menšího projektu nebo u něčeho, co zatím třeba nemá nastavit nějaký přísný biznesový cíl, se na to podívat. A to je vlastně takový ten postup, kdy vy si řeknete, že se podíváte na to, kolik lidí ví, že existujete, kolik lidí zvažovalo, že se vás prostě koupí, se vás přečte, kolik lidí to udělalo, kolik lidí se vrací a kolik lidí vás třeba doporučuje. Zase jsou na to nějaký relativně levný způsoby přes nějaký agentury, kdy si můžete udělat nějaký reprezentativní výzkumy. A tohle je takový extrémně depresivní příklad, třeba když se řeší vysokoškolské vzdělání v přírodních vědách u žen, tak tam je strašný propad mezi procentama žen, který studují bakaláře, magistra, doktoráty a který potom reálně působí jako výzkumnice. A to jsou přesně ty věci, na které se jako podívat, až si, aha, dělání ještě OK, pak to je hrozně dolů, co se jako děje, je to jako by nějaký sexistický prostředí, nebo je to prostě něco spojeného s demografií, že prostě holděny mají děti, čím to je. Takhle se přesně nějaký to by skoro jako ke každému tomu panelu, kdy vy jdete nějakou cestou od někdy někam, a někde vám to vidí, jak to bude vypadávat. On to jako popisuje, jako, že se máte představit, že jste ten instalatér, který to třeba rychle vyřešit a někde mu to teče a někde to teče nejde. A vlastně vždycky postupuje tak, že když máte takový třeba panel, který třeba prostě lidí vás zná, těch 60% vás uvažuje, ale jen 20% se vás úplně koupí a pak už ale dalších je to 15% to udělá jako opakovaně, tak vás asi nejvíc zajímá, proč tolik lidí vás uvažuje, ale tak málo vás koupí. A takže jakoby tam to můžete řešit, jo. Takže je dobrý se na to vždycky podívat tak, že možná není největší cíl, aby mě znal každý a nepotřebuji prostě obrendovat tramvaj, ale možná je to o tom podívat se na ty lidi, kteří už o mě vědí, sledují mě na sítích, ale prostě si mě nikdy jako nekoupili. A co teda já můžu dělat, jako, abych je zaujala dost na plánu, kdy udělal. Takže prostě, když si vezmete ty kreativní cesty, tak byste si měli zkusit změřit, jak na tom jste. Měření knihkupeckých značek, to je oblíbená disciplína, protože jsem to dělala už u třech milých zaměstnavatelů. Takže si můžete jako říct, aha, tak my jsme love brand, ale vlastně nás zná 5% lidí a ty nás hrozně milují, ale jako by tě teda nebyly 90% lidí.
co já tím mám jako dělat. A nebo si můžete naopak říct, jakoby známá z každé, ale čím dál tím víc lidí se do toho nebudete nakoupit, tak co já si nemohu dělat, nebo se nám obracej. Nakoupit jednou a třeba to strašně dlouho trvalo. A nebo jsem mega knihy a mám tam košíku valné a poštovné a vlastně to je výsledky dražší, než jsem si myslela, a tak nakoupím a dělám prostě. Takže dobrý si musí říct, jaký ty kroky jsou pro vás důležitý, kde vám to lidi ubejvají a co s tím můžete dělat. Potom tam padl dotaz na to, jak ty nakladatelé a knihy si rozhodují, co propadlo. Což je takový jako, na to asi neexistuje žádná jednoznačná odpověď. Ale bývá to často tak, že velký nakladatelství s velkým počtem titulů mají nějakou omezenou možnost toho, co budou propagovat. Tak si prostě potřebují vybrat a někdy to bývá klidně tak, že za kvartál bude 300 titulů a prostě peníze na propagaci jsou u 30. A teď jakože jak to vybrat, to co s ním vybrat. No bohužel se často stává, že velkou roli hraje, kolik stály prostě práva. Protože to musíte nějak jako zaplatit, to co se do toho vrátili. A bývají to kolikrát takový smutný příběhy, že hold jako něco, co vám ve Frankfurtu na Veletu tvrdili, že je hrozný bestseller, ještě to vlastně byl nečet, ale už to koupilo 15 zemí, tak vy to koupíte taky. A potom jakože vaši marketéři a marketéři jsou zoufalí, protože nevědí, co s tím má jakoby dělat. Tak to se stává. Někdy to bývá naopak tak, že věci se mají hraní práva, jsou prostě ty bestsellery, protože je to osmátíčka od dnespa, nebo já nevím co. Takže to smysl dává. Potom tam určitě hraje roli i to, že spousta nakladatelů přistupuje k nějakým autorům už jako, že mají nějaký A-list status, nebo že jsou to prostě nějaký celebrity a jejich knihy se prostě propagují vždycky. Někdy to dává velký smysl, protože ty lidi třeba přitahují sami média. Jo, když prostě vydá novou knihu, nevím, Ševek, prostě ten film, tak jako výjdou mu, že se to takový téma, nebo to zajímá. Lékaři jsou v Čechách taková jako oblíbená kategorie těch lidí, co mají nějaký společníky, protože se tam nevím. Takže to nějaký smysl dává. Pak samozřejmě tam je ta jako lepší varianta, že opravdu ty redaktorky přichází s nějakou zpracovanou strategií, že umí popsat, na co to navazuje, s jakýma třeba i jinýma kulturníma fenoménama se dá spojit, kdo se může prostě propagovat, kdo to může refundovat a tak dále. Samozřejmě v Čechách je poměrně specifický to, že všichni velký knihkupci mají distribuční sítě a nakladatelství. Takže to často bývá tak, že vlastně propagujete ty věci, které vydává nakladatelství se stejným majitelem jako jste vy. Já jsem se třeba hodně setkala v rámci pamětní knihy patří pod Albatros Media. Jako dává to smysl, když se potom můžete jako autor třeba nějaký knihy, která nemá takový jako promotivy, proč se vám tolik nevěnujou, ale prostě to patří do jiné skupiny a vy můžete potom mít jako vyloženě nějaký příklad spojený s tím, co sami vydáváte. Potom se taky třeba dost liší taky ty top ten sloupečky u Dobrovskýho, Kosmasu a Luxoru, protože ho Luxoru propagovali kutíme z Euromédie, Kosmasu, Arga, Dobrovským, Dobrovskýho a tak dál. Takže v tom týždním trhu je fakt těžký jako najít si skutečný data. Ale no, asi to je prostě jenom doma vlastně tím struktura. No a potom samozřejmě jde ještě o to, že existují i nějaký kurátorovaný a výběrový projekty, těch kupci, které jdete vložně, protože když vám umí něco doporučit. Já si myslím, že jako největším příkladem tohohle toho je Martinus, který se nebojí propagovat knihy, které třeba nejsou úplně mainstream. Myslím si, že je to jako super, že se toho nebojí, no, že prostě jsou schopní dělat do nějakého svého knižního klubu něco, co vlastně ještě není bestseller a mají strašnou ambici s tím ten bestseller udělat. A menší příklady jsou takové ty věci jako Book Therapy, že ono prostě nějaký váš lokální malý bez knihy jdete a věříte mu, že vám je to věc. No a na druhé straně jsou potom ty snahy objevit ten algoritmus, objevit to, jak doporučit někomu, kdo má rád Noama Chomskýho a nemá rád Jordana Petersona, ale prostě čte nějakou jako společenskou vědu lomeno politologii, jaká má být ta skupina těch, kterou vám doporučím a jakou naopak vůbec nemusím, protože bych si by na to nešel. A to je velice složitý. Ještě jsem tím, že na to úplně nikdo nepřišel. Trošku jsem byla plná naděje loni před Vánocem, když Luxor strašně sdílel, že mají nějaký dokonalý doporučovač dárků. A potom jsem ho asi dvě hodiny proklikávala, tak jsem si zjistila, že jakoby je to fajn, ale vlastně to dělá jenom to, že vám to vybírá stejný žánr, stejným autora, stejný nakladatelství a vlastně to nic jiného neumí. Takže ještě to pořád můžu úplně trolnout. A myslím, že ta umělá inteligence
určitě to časem plík zvládne, vyřešit ten případ nebo jako recommendation modelu, ale většina těch prodejců a nakladatelů a tak dále, tak si dělá to z nějaký šítky. To znamená, že máte nějaký způsob, jak ty knihy, kromě nějaký základní kategorie, ještě dál označit a můžete nějakou jejich kombinací lidem, který zajímá jedna z knih se stejnýma štítkama, jako už a další. Někdo to dělá jich někdo hůř. Zase prostě třeba Martinus má celé zvládnutý, prostě protože když byl covid, tak jim to ručně štítkovali, když si kým nebyl prvné. A udělali to úplně super práci a pak jako u nich máte lidi tam vyšší, jako je to konkurence, ale hodili. Nejvíkladnější prostě to řadení, když si můžete fakt najít knihu, když se tvojí vás, tak já se tam dala je modrá a budu všich tři vody. Což jako je prostě super. Ale ještě to nemají úplně automatizovat, takže uvidíme, co s tím myslí. Jedna věc, která je super příklad, jak se to učí, tak je literaturemap.com, tuším, že to na internetu bylo rozhovali. Vy tam hledáte nějakého autora, já jsem tady zadala celý dny, a ono vám to kolem vytvoří na tu mapu autorů, kteří jsou něčím podobní. Víceméně někdy lidi vyšitla, John Boyd, Nelly úplně, ale jako spousta z nich sedí a nebála bych se doporučit někomu, kdo přečte to jeho. A to, jak to vzniká, tak je vlastně přes Genius, což je takový systém, který on nejspíš vzniká z úplně jiných důvodů, než jsou knihy. Oni tam mají nějaký odkaz i na elektroniku, jo, že byste si vybírali prostě ledničku a bylo by se vás tam na to, nebo jaký značky vás zajímají, jak to vám bouří a tak. Ale vy tam vlastně zadáváte svý oblíbený autory a ono se vás to potom ptá na další autory, jestli se vám líbí, nelíbí, nebo neznáte. A potom vám to prostě jen vyhodí sumář. A z tohohle toho ono to staví tu literární mapu. A kdyby tohle to prostě mělo dost dat z daný země nebo z daného jazykového trhu, tak už to vlastně umí krásně jako kreknout to, že vy jste se ženy, ale většina, všichni český knihkupci, všichni knihobudu umí akorát tak říct při nejlepším. Žena, Irsko, literary fiction. Je to strašně široký a nemusíte vám vyrobit věci. Ale myslím si, že tohle dobrý příklad toho, jak můžou umítat, že si mít těch lidí, které to mají kulturu. No, tohle to program tady vyplet, protože už se blížíme ke konci. Já jsem chtěla jen krátce zmínit, co teda vlastně knihobod dělá jako nějaký pilíře, ty marketingové strategie a komunikace a všechno. My vlastně máme tři zkoušky, které nějakým způsobem rozvíjíme na každém tom trhu na každý den. A není to úplně žádná jako věda, je to prostě influencer, je to PR a je to výkonnostní marketing. Ty influenceři prostě fungují tak, že když vy potřebujete vyvolat v lidech nějakou důvěru, aby se nebáli něco vyzkoušet, tak když oni někoho sledují a nějakou důvěru v něj mají, tak to prostě pomáhá. Je to dost náročná disciplína v tom, že musíte se správně měřit a třeba i zjistit, koho tu důvěru lidi pak mají, tak to neznamená jenom, že má prostě nejvíc followerů, že jo, potřebujete nějak stopit jako masát, jestli ho lidi berou vážně. Ale je to prostě nástroj, který si myslím, že není potřeba na něm obnovat nos, protože ho tak to funguje. My vlastně teďka máme hodně influencerek prostě v Německu a je to strašně zvláštní, že jsme nějakou jako analýzou, která byla poměrně jakoby složitá, která vlastně vypadá, že máme asi 18 metry, který máte lidi hodnotíme, jo? Jestli prostě se zapojuje to i publikum, jak je velký, kolik stojí, kolik přináší návštěv, nákupu a tak dále. Tak se nám vlastně povedlo dostat se k lidem, kteří evidentně pak mají tu váhu, když oni se vyzkoušejí, tak tam je prostě nějaká návaznost na to, že lidi už si řeknou, tak to je legit, já se nemusím bát, že jim ty knížky pošlu a musím se ztratit. Pak je to PR, což je zajímavý řešení, protože musíte nutit lidi někdy být v médiích, aby tam byli. Ale a pak uděláte chudáku tam, protože mi ještě. Ale je super, když máte jako ten knihkupec, nakladatel, to je jedno, nějaký téma, který vlastně umíte těm lidem dokázat, že vy jste ta autorita. Já jsem dokonce jednou vystupovala v české televizi ve vysílání o inflaci. Můj brat se mi do dneška směje, že já jsem hrozně jako antiekonomický typ, ale prostě věci z výroby jsou levní, tak jako bylo. A v Německu to vlastně řečeno úplně jako podobným způsobem, kdy jsme se tam spojili v Rakousku, to je stálí, která je největší knihkupectví a skrz nás si dělá, že nebo když bylo jen stavě. To je to, co mě zajímá.
No a vlastně marketing, to teď nejde prostě, ale jsem nějak jako hodně vyznám, ale v podstatě jedna věc, která je taková jako klíčová, tak je to, že my máme prostě jako produktový fotky, ty fotky, které vidíte u nás na webu, jsou to ty fotky, ty fotky, bo jsme nějak starší, když se skutečně vznou. A vlastně z těch tady to se strašně se nepoznal, že jsme to měli a tím se nám budete povědnit, do těm ty fotografy úplně. To dobře zmiňovala, prostě dnes, ty správně influencery je náročný, ale vyplatí se, když pak vydává ty peníze někomu, kdo má jenom velký publikum, ale ty lidi vlastně moc nezajímá, co říká, nebo tomu nedůvěřujou. Tady jsem jenom hodila na slide, že tam to byla konkrétní otázka, na co bych si dát pozor, ty influencery můžou mít podobný publikum, což může být dobře, protože chcete si to mezi tím dostat několikrát a může to být taky špatně, protože takže prostě nechcete, aby se rozhovali to sami za vaše peníze. Určitě má každý jinou míru nějaké autentičnosti, někdo prostě dělá to, že se ten peníze od každého tomu se propaguje a může prostě mít negativní dopad. Tohle je můj oblíbený bod. Jestli to, co vy jim dáte propagovat, se lidi potom koupí u vás. To je klasický problém knížkovců, protože knížky, které vy jim pošlete, ty můžou koupit u konkurence, až budou prostě domů zpráte. Pokud jí mají kotou a vás ne, takže jste taky určitě dobrý se jako vstavit. No, potom tam byla otázka na konkrétně na dětské knihy, což já mám paradoxně nejvíc profitovaný s mojí mámou, která byla hrozný roky vedoucí dětského oddělení v knihovně v Náchodě a byla strašně aktivní v těch knihovnických knihovnících. Tam já si myslím, že nejdůležitější je vědět, že jsou tam fakt nějaký momenty, které fungují jako hrozná amplifikace a to jsou přesně ty knihovnice, jsou to učitelky, jsou to prostě projekty typu Mravenčí kůva nebo Pečíta na leto na Slovensku, který vám umějí strašně rozšířit ten zásah a vyvolat tu důvěru, že to je ta dobrá kniha. Dobrý je si pamatovat, že prodáváte knihy rodičům a ne dětem. Občas někdy trochu přijde, že kromě toho, že když vydáváte knížky s Slavkou Patrou, kde samozřejmě můžete si hradit úplně klidně, tak myslím si, že takový ty klejmy jako knihy pro děti chytrých rodičů nejsou špatný, protože chci apelovat na rodiče. No a myslím si, že je dobrý, což je zkušenost právě s Albatrosu, kde se dělá katalog dětských knih, že děti chtějí Slavkou Patrou a rodiče chtějí skupovat knížky z Baobabu a že nejlepší podle mě třeba z pohledu knihkupce je prodávat to spolu. Normálně v košíku nabídnou tě druhý nějakým jako apelem typu a naše dítě, ale budete se je tohle. A nebo naopak, to možná to bude chytit. Takže asi tak. A pak se někdo ještě ptá na akvizici a retenci, což je takový téma, že chci získávat nový zákazníky nebo se chcete stávající udržet. V podstatě potřebujete neustále dělat obojí, pokud máte nějakou omezenou produkci. Takže si myslím, že je důležitý na jedné straně určitě se snažit lidi oslovit takovýma obětma, přijdeníma jako jsou slevy, ale není to úplně nejdlouhodobě udržitelná věc a nebuduje to takovou důvěru. Pracovat tou bází, kterou máte, to znamená, kdokoliv na koho máte e-mail, to je prostě skoro zadarmo, takže to se určitě vždycky dělat má. Myslím si, že tam je nejdůležitější zase cítit, že tomu má odpovědět ta strategie, co jim říkám, na co je lákám, už jsem měl mám zkušenost, takže třeba nemůžu to kecat. Musím si vždycky říct, jaká je tady konkrétní potřeba a jestli třeba odpovědět. No, potom je dobrý si určitě uvědomit, že když budete udělat jenom slevy, tak se lidi třeba odnaučí si kupovat ty knihy za plnou cenu a bude pro ně těžký uvěřit, že ty knihy mají nějakou hodnotu. To je takový tohle nejstrofanovanější graf v marketingu, prostě sleva, není sleva, sleva, není sleva, sleva, není sleva a takhle by vám měla dostat značka, když na ní pracujete. Musíte dělat obojí najednou v podstatě, ale je to takový varování před tím, když byste vylákali na slevy, tak oni zase vylíbujeme, že se nebudou. Příkladem je samozřejmě třeba Bára Baranova a Vimy, který prostě má drahý knížky, málo by je si děláte ve slevě, ví, proč to dělá, ty knihy mají nějakou uměleckou hodnotu, kdyby je dávala každý z něj měsíc za půlku, kdo by si je koupil za půlku. Ale zároveň, jak ukázal Vimy na Slovensku, tak prostě neměli by to být jenom bohatí lidé, kdo si kupuje knihy, takže já zase úplně chápu, že nechtěla bych, aby to znělo jako, že je nějaká ostuda, možná si čekáte na slovo, protože tím se vyradí vás. No a ta poslední otázka, s kterou jsem čtyřím přes čas, tak bylo to, jak se vypořádat s tím, že čtení je úplně bytostně pomalá aktivita, která se hrozně nehodí do toho klíčového internetu, kde vám každý 15 vteřin přeskočí, když se kouká. No, není to úplně jednoduchý, já jsem tady pár jako poznámek neudělala.
Knihu je reálně první místo, kde to dává nějaký smysl do sebe, protože prodává věci z druhé ruky. Takže vy můžete mluvit o tom, že prostě nesleduj bestsellery, kašli na to, co říkají influenceři, nečti to, co jsou všichni, my tady máme prostě mnohem širší pole knih a nepotřebujeme propagovat jako ty knihy, které jsou u nás nejnovější, protože nám to je prostě jedno. Nepracujeme s nějakýma paletama noviny, které jen tam jako leží. Já si nemyslím, že, je to, že by to znamenalo, že ty ostatní dělají blbě, ale prostě fungují v systému, kde ta pozornost je nějaká omezená, ty rozpočty jsou omezený a oni vlastně se cítí mnohem snažit prodat co nejvíc právě v tomhle chvíli. A ano, kniha potom to ještě posiluje. Když má to ten jako běh, tak to potom si že umá. Takže to nezasírám, že to taky taky vážně. Potom se dá určitě třeba pracovat s tím, že můžete lidem nějak jakože příjemně odsouvat, že existují i trendy, které nejsou trendy. Když na TikToku začne prčet Jane Austen, nebo já nevím, co prostě tak se můžete pracovat s tím, že to je to, jak je to starý, jak se tenkrát četlo, to si to můžete použít nějakým způsobem té komunikaci. No a samozřejmě si myslím, že by to mělo fungovat i tak, že to čtení by fakt prašovalo s těma jako pomalejšíma formama toho, co se v tom digitálním marketingu dá dělat. To znamená, že nám třeba teďka jedna influencerka dělala celovíkendový čtecí maraton. Prostě ona byla offline, jenom se občas natočila video a potom dala jako další týden záběry z toho, jako tady je tolik hodin, tolik jsem četla, tady je tolik hodin, tolik jsem četla, tady jsem šla s kámoškou ven a tady nečtu. A prostě tímhle tím nějak posilovat to, že když jakoby máte ten telefon v té ruce, tak asi jakoby nečtete, že jo. Ale je to velice složitá otázka a sama moc nevím, co s tím a musím si dávat telefon ven na místnosti, abych na to přečetla, takže... ale myslím si, že nějaký nápady se už je... Jo, a to už je všechno. A to jsem já, to budu dívat.